blíží se nám Vánoce, nejdříve bude advent ale a v neděli 30. listopadu se chystá první velká akce. Můžete nám k ní něco prozradit? Tak 30. listopadu, první adventní neděli, se chystají dvě velké akce pro rodiny s dětmi. A ráno pojede parní vlak mikulášský do Rovenska, pojede před 9. hodinou z Turnovského nádraží a společně ve vlaku děti se mohou potkat s Mikulášem, s Andělem, s čerty, s výsetouhletou krásnou 310 do Rovenska, kde určitě v průběhu té cesty budou moci si povídat s Mikulášem, přečte nějakou básničku, za to dostat malou sladkou odměnu a užít si hlavně tu krásnou předvánoční atmosféru v historické Mašince. No a odpoledne, až se trochu odpočinou, tak je to tradiční rozsvícení vánočního stromečku na Turnovském náměstí. Ještě k tomu parnímu vlaku, musím jít dopředu jízdenku nebo můžu si ji koupit ve vlaku? Tak já doporučuji vzhledem k tomu, že ten vlak je vždycky hodně obsazený, tak využít předprodej, který začíná 10. listopadu a lístky budou v předprodeji v kanceláři Náruče v budově Sokolovny u paní Linhartové. No a potom už nás čekají vánoční trhy. Už nás čekají vánoční trhy. A Vánoce. Tak se budeme těšit.